Takže ahoj, já jsem Nikol a toto je moje semestrální práce z MGA. Jako artefakt jsem si vybrala centrograf. Centrograf je vlastně rýsovací pero, plněné tuší. Používal se víc za dob mýho taťky a můžete ho vidět nahoře uprostřed. A zároveň dole vpravo můžete vidět rýsovací dceru. U první bitmapy jsem se zaměřila více na detail toho centrografu. U druhé bitmapy jsem se více zaměřila na prostředí centrografu, kde se dřív používal. Používal se totiž na rýsování výkresů na rýsovací tabuli, kterou můžete vidět uprostřed. A zde můžete vidět výsledek. Pro vektorizaci jsem si vybrala rýsovací sadu a zároveň jsem si k tomu vybrala i vnitřek rýsovacího pera. Výsledek. Použila jsem u toho všechny tři vektorizace. Vektorizaci obtahem, vektorizaci automatickou a vektorizaci překryvem. U 3D modelu jsem to dělala tak, že jsem tu rýsovací sadu dělala každou součástku zvlášť. A potom jsem je zase zpátky složila do centrografu. A zde můžete vidět výsledek 3D modelu. Ten obrázek, lebo tam už jsem nevěděla, jakou mám dát kompozici, tak jsem dala nějakou aktuální ze školy. A to je ode mě vše. Děkuji za pozornost.